Ještě než toto video začne, bych chtěl říct, proč tohle video nevyšlo včera. Včera mělo být, ale nevyšlo kvůli tomu, že nějak, když jsem to stříhal, tak to mělo strašně velký úložiště, nevím, co se s tím stalo. Normálně se stříhaný to mívá maximálně 4 GB. A mělo to něco okolo 35 giga, takže než by se to nahrálo, to bych trvalo strašně dlouho. 2 hodiny se mi nahrávalo 24%, takže jsem to pak ukončil. A to video teda vychází proto dneska. Znova to teďka celý budu stříhat, protože já vám tohle natáčím předtím, než jsem to stříhal všechno, samozřejmě. Tak se omlouvám, že včera nevyšlo video, ale dneska za to video 2. Tak už si užijte video. Čau lidi, vidím vás dalšího videa. A dneska půjdeme stavět tady cesty různý, protože už strašně dlouho slibuju, že tamhle do vesnice postavím most, že to máme elektru, já vím, ale aby to nějak vypadalo. Postavíme si konečně vchod do baráku, jako už by se mě hodil. A nějak tady budeme spojovat, protože já tady nebo creepem, protože by se to mohlo hodit. Tady uděláme cestu. Nějak tady osvětlíme, uděláme nějaký design, nejdřív se tady vezmeme dřevo na to. Vyprázdněný jako jenom. Tak, už mám trošku vyprázdněný. A se vezmu i tady to břízový dřevo nějaký. Určitě dost tady tohohle, takže ještě aspoň jeden stav. Tak, to by mohlo stačit. Něco tady rozkraftím takhle. Myslím, že tohle klidně můžu rozkraftit. Udělám se nějaký schody. Protože budou se hodit, neudělám si jich tolik, já nevím, tak schodu by mohlo stačit. A teďka přemýšlím, jak uděláme ty schody. Abych začal od... Tak znova. Od zhora, tak, takhle. Bum, bum, tohle tam, to dřevo tam asi nenechám. Nejspíš, protože... Hezčí to bude bez toho dřeva, takhle to udělám. Tak. Schody bych měla, ale jako vypadají takhle divně celkem, co? Ještě bych to tady trošku, no samozřejmě tady děláme cestu, ale trošku bych tady trošku vydesignoval. Já nevím, jako třeba, že bych vzal nějaký dirt. Já dirt mám. Pak třeba tady vyrostla tráva, že jo, což bych byl rád, dej tady takhle vyrostla tráva na tom, já tady mám grázlo, když tak potom. Nebo nás tam rozroste, to je taky možný. Tak. Nebo je tam ani musím, ne, nemusím tam dát tu trávu, hrňu. Teď už dá všechno pryč, dám něco jiného. Vezmu tady ty listy, které mám teďka u sebe. Udělám tuto. Tak. Takhle to vypadá celkem v pohodě. Ještě se dolů dám. Myslím, že by to mohlo být celkem v pohodě. Tady pak nějak osvětlím. Ať to vypadalo ještě líp. Prostě se s tím dám práci. Nejpadlo by to ještě dobře, když to udělal jako celý takhle. Bylo takhle. A možná to je takový lepší. Když to udělám ještě takhle, bylo další. Tady s tím mám dost, ještě tam pár z takovou doma. Tak. A teď to vypadá líp. Takhle. To bych měl. Tak teď tady udělám nějakou cestu. Takhle. Tak. Se zničí lopata, tak já si jdu opravit. Tento cestu udělám asi jinak, protože tady to takhle nemůže být, takže ji udělám tady nějak takhle. Já tady ještě to musím pak osvětlit. Dám se s tím dneska hodně práce, tohle video nebudu prodlužovat, já vím, tady to asi nějak, nevím, jak to udělal tady takhle. Takhle tak. Ještě, no tak ještě takhle.
Že to takhle se to. Já takhle, že se tady rozšiřovalo. To by možná šlo, ale vidíte, nám to tady dobře. Ta čtyřkovou cestu, já vím, že asi budu lítat teďka s elitrou, ale ten most, prostě abych tady vypadal dobře. Já chci tady mít pěkný, tak udělám takhle nějak. Ten ty torče asi tady budu se potom vrátit, až jsme tady neslonovali moc mobové. Tak. Cestu zhruba mám. Tady mám takhle ten vchod. Nevím, tady to ještě nějaký designu, protože takhle to vypadá úplně nejlíp, tak s tím mostem bych to nějak hezky nadizajnoval. Ještě tady to musíme udělat. Tady přemýšlím, určitě se zvolí takhle schody. Tohle zničím, tenhle drak. Tady ty schody jsou hodně pěkný. Tohle zničím. A ne, co tady mohl dát, co tady dal. Takovýhle dřevo, akorát ještě ho takhle, takhle tu kůru dám pryč. Vypadá dobře, ne? Mně se to celkem jako líbí. Tak tohle taky udělám stejně. Já tady asi nějak schodiště udělám a pak se vám zhruba ozvu. Tak schody mám zhruba hotový, jako takovýhle. Schody máme, jen teďka ještě přemýšlím na touto cestou. Tady bych ji hodně vydesignoval. Udělal bych ji určitě 4x4, už to máme tady. A 4x4. Takže bych to udělal takhle 4 bloky široký, které vykopu. Tak, potom bych to měl, tady to je celkem v pohodě. Takovouhle cestu. A teďka ještě přemýšlím, jakou tady cestu udělat. Jako jestli to udělat třeba z tohohle, jakože to byla taková hodně brýzová cesta, jako mě se to třeba líbilo. Mně se ta osekaná brýza líbí. Jen by to bylo asi hodně brýzy, když se na to podívám. Jako takhle, že jsem měl takovouhle krásnou cestu. Já myslím, že by to šlo, tak já to tady takhle vykopu. Já tady ten díl zase nebude nějak dlouhý, určitě pište do komentářů, co byste nejvíc chtěli. Jestli nám dodělat tajný projekt, nebo jestli se tady mám jako starat o ten svět, jako třeba takhle, že tady budu dělat různý takovýhle designy. No a prostě co byste nejvíc chtěli, aby jsem třeba já nevím, zabil nějaký monster, aby jsem šel někdy na vytra, ale nevím, já bych šel do basementu. Na raidu už jsme byli, jo, už jsem o jeden totem v Undying přišel kvůli tomu, že jsem, minule, když jsem byl v Nedru, tak jsem asi určitě zabil jednoho Endermana, kterýho jsem naštval. Pak jsem se tam připortl bez armoru. A on samozřejmě mě hnedka začal zabít. Nebyl to úplně dobrý, takže mě pak zabil, ale v Overworldu, on se portl do Overworldu, já jsem myslel, že je furt v Nedru. Jenže nebyl. No, tak jsem šel do Overworldu, abych před ním přežil, jenže on byl v Overworldu, a tak jsem přišel o Totem of Undying, protože mě by jinak zabil, že? No ale mám ještě dva, což je v pohodě. Přemýšlím, jaký design tady udělám, chtěl by to nějaký pěkný. Když takováhle podlaha, k tomu nevím, co se hodí. Skválně napište tady, co bych měl dát takhle do boku, jaký boky. Zkuste mi napsat. A ještě dneska hlavně, co jsem chtěl udělat, je ten most, protože ten most tím, jako já jsem strašně dlouho slibuju, sice teďka už ho vůbec nepotřebuju, jako třeba dřív, když jsem tam chodil skoro furt. Tak ho prostě tam chci udělat, tak to nějak vypadalo. Protože ono, když tady uděláte takovýhle design, tak to prostě vypadá dobře. A já mám rád, když je to hezky udělaný. Prostě já se na tom potrpím. To bylo hezky udělaný. No, prostě koukejte, to je pěkná cesta. Píšte tady něco do boku místo té hliny a prostě je to bylo hezký. Mega. Jen na to bude potřebovat hodně dřeva. Je to tady asi nějak do kopu, tady tu rovinku a pak se nám
Tak, už to tady nějak mám. Valíš to ještě tady, ale jako vypadá to líp, když tuhle cestu bych tady nedával, protože jako byla bych tam OK, ale prostě tady to se mi líbí víc. To je prostě nějaký pěkný, jen fakt nevím, co do těch boků, ale to by tomu ladilo. Zkuste mi napsat, tam mám dát, já nevím, třeba... Mi napište, jak tam dám kvarc, já nevím, kvarcový bloky, no prostě mi zkuste napsat do komentářů, možná by mi to pomohlo. Tak, tady to ještě musíme skopat, teďka přemýšlím, co ještě dělat, protože to bude ještě těžší. Trošku. Trošku víc, jakože tady tu šikamu cestu, jako ono půjde, ale nevím jak, ok, musím se zase dojít pro dřevo. Tak už tady mám dřevo, tohle je moje poslední dřevo, jo. Takže tak. Takže ho budu muset, já nevím, jestli to mám dávat takhle, nebo jestli to mám dávat takhle. Ale asi když to, tak to budu dávat takhle. Když to skopu. Ne, myslím, že to bude stačit, to fakt nevím, ale určitě tam ten most nebudu stavět ze břízovýho, protože to už nebudu mít. Podle mě nevystačí ani na tady toto. Proto je ještě hodně dlouhý a... No. Že nevím. Chci tu střechu vydělat, no. Chtěl bych tomu mít jako tunel velký. Nevím jak. Ale jako doufám, že to bude vypadat dobře, když to udělám tunel. Nevím, napište mě fakt, co by tady mělo být podle vás. To vypadá takhle. To je taky možnost, ale to takhle dělat nebudu. Wow, pivka. Tady to už nám vykopaný, jak to dělá vykopat. A určitě fakt napište, co byste chtěli za další video. Ne, že už neviděl co, ale jako, že nevím co natočit, prostě, že nemám nápady. Jako já mám strašně nápadů, co točit, ale nevím, co by se vám líbilo, když já natočil, já nevím, jako tohle se vám, jako třeba tohle je celkem mluvný díl, tohle je spíš povídací, ale že abych nenatočil, já nevím. Nějakou, já nevím, třeba jak vystavit minecarty, a vám to nelíbilo. To nechci dělat právě, takže... Tak ještě tady přidělám ten kousek, tak. Teďka bych to možná mohl udělat tak. Tak, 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 tak. A teďka možná bych tady udělal takhle ten most nějak. Ještě něco napadlo, já si pro ty bloky dojdu. Tak lidi, už mám tady ten blok. Je to stone brick, ještě mám stone brick slab, tady to. Mám ještě stone bricky a takhle bych chtěl udělat nějak ten most. Jako samozřejmě tady postavím zábradlí a nějaký takový věci. Jako dřív, když jsem to postavil dřív, tak ten most by se mi tady hodil. Jako ten most teďka už nepotřebuji, protože mám editor jako jo, ale... Prostě já tady chci mít pěkný, jak už jsem několikrát říkal. Tak a teďka tady chci, že nějaký zábradlí postavil. Tak. Tak a takhle a takhle a takhle. Já myslím, že dobrý. Moc hotovej a všechno. Tak, já myslím, že takhle dobrý. Napište určitě, co tady mám udělat za zdi, to je velmi ještě. A já myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Ještě mi napište tam u toho schodiště, jak to mám udělat. A tady ještě udělám tady ještě hodně detailů, to se nebojte. Do příště se je připravím na začátku příštího dílu. Jsme mohli udělat. Ještě tady, abych to tady bylo aspoň trošku osvícený, tak tady pro konec udělám takhle. Tak, na no, takhle provizorně. No, tady ještě něco musím udělat. A já myslím, že u dalšího se můžeme tady rozloučit a u dalšího videa čau čau!